Tohle je nákladná na lekce z investování do nemovitostí, která mě nedávno potkala. Příběh o neplatiči z Liverpoolu a jedné rekonstrukci. Všiml jsem si jedné důležité věci. Většina diváků, většina z vás na YouTube kanále nejste odběrateli tohoto kanálu. 80% z vás, kteří jste se koukali na moje videa za leden tohoto roku, nejste odběratele. Klikněte na to, odebírat tento kanál. Je to zadarmo a pomůže to algoritmu. Tím pádem tenhle ten obsah se může dostat díky tomu, díky vám, k více lidem. V létě jsem jel rychle do Liverpoolu a byl tam průser totiž, protože jsem narazil na nájemníka, který byl na mojem domě a byl to neplatič. Psal jsem už o této události v srpnu, natočil jsem pak video. Pokud se díváte na YouTube, stačí kliknout tady, někde to vyběhne nahoře na ten odkaz. Případně pokud posloucháte někde jinde, pod nahrávkou je odkaz, klikni na to a dostanete se přímo na nahrávku, ať máte více kontextu, více informací o tom, jak přesně, co se vlastně přesně stalo. Kdybych to chtěl celé zkrátit, napsal bych, nebo řekl bych, nájemník je vystěhovaný, dům je opravený a tento víkend začínáme znovu pronajímat. Jenomže to bych nezdělil několik důležitých věcí a tím bych vás ochudil o tu nejcennější zkušenost. Trvalo to celé sedm měsíců, než jsem si dům přebral po neplatiči. Nedalo se mu dovolat, nedalo se tam dozvonit, nikdo neotvíral dveře, prostě nic. Po celou tu dobu jsem nedostával žádný nájem, nešlo nikoho kontaktovat. V momentě, kdy jsem si dům přebral, tak nebyl úplně v nejlepším stavu, bohužel, to se dalo ale čekat. Takže mě čekala rekonstrukce, byla nutná. Abych navýšil nájem, po rekonstrukci jsem si mohl říct o víc peněz. A především, co je to nejdůležitější, lepší nemovitost, která lépe vypadá, je za víc peněz, více se za ní platí nájem, tak potom přitahuje jednak lepší nájemníky, lepší správce, lepší realitní kancelář, prostě celé se to pozvedne a i když to stojí více peněz, tak ale ve finále to je stabilnější a spolehlivější celý ten realitní biznis. Tady je rozpočet 4550 liber, což je zhruba 132 000 korun, možná o něco více dneska, když je kurz přes 29. Tohle je dlužná částka, kterou jsem nikdy nedostal zpátky, ani ty nedostanu. A rekonstrukce stála přibližně necelých 400 000 korun, takže něco málo přes půl milionu, který jsem musel během krátké doby do nemovitosti dát, abych uh, jednak zaplatil samozřejmě. Uh, půjčku, zaplatil některé věci s tím spojené, jako je třeba pojistka a samozřejmě rekonstrukce to byla ta největší částka. Zabolelo to, nebudu říkat, že ne, nebyl jsem na to připravený, vůbec jsem tu investici do toho v této době dělat nechtěl, ale to se prostě stává. Tady je drahé ponaučení. Výběr realitní kanceláře. Důležitá je realitní kancelář, na kterou máte od někud doporučení. Nemusí to být doporučení od známého, já jsem ho měl a jak vidíte, prostě nefungovalo to. Důležité je si tu kancelář prověřit, zatelefonovat tam, jak reagují, jaké mají webové stránky, jaké mají doporučení klientů, to je velmi důležité, jaké mají reference. Sám je důležité si opravdu tu komunikaci s nima prověřit. Sledujte každý jejich krok, jestli nedělají něco divného, nebo Jestli vám prostě něco nesedí, jestli tam není něco, co si říkáte, a sakra, tohle mi úplně nesedí, ani nevím proč, zkusím to prověřit, tak bacha na tyhle maličkosti. Kdyby se něco takového našlo, tak prostě hned proskoumat, případně nečekejte a hned s nima ukončete spolupráci, okamžitě. I kdyby tam byla ztráta třeba nějakých menších peněz. Jo. Protože vás takováhle spolupráce může zavést někde, třeba jako mě. Pokud chybí nějaké doklady od nájemníka, chybí reference od nájemníka, v Británii je běžné, že realitní kanceláře dělají podrobné reference, podrobně zkoumají jeho finanční, nechají si věd vlastně finanční historii, nechají si věd reference, jsou referenční agentury, které si za to berou peníze a je to jejich job získávat právě tuto minulost o nájemnicích pro realitní kanceláře, pro banky, pro jiné finanční instituce, pro půjčovný aut někdy dokonce a tak dále. Takže tam je tohle běžné, u nás v Česku už méně. O to je důležitější právě prověřovat ty reference, pokud to děláte sami nebo máte na to realitní kanceláře nebo makléře. V Anglii se samozřejmě jde dál, tam se kontrolují výpisy z účtu, zaměstnání, volá se do zaměstnání, dívají se na výplatní pásky, jestli opravdu ty peníze přišly na ten účet. 6 měsíců musí nájemník donést výplatní pásky a účet z banky do kanceláře. No a potom Jeden otevřených dveří, kdy, když je více účastníků, což je to nejlepší, když je více účastníků, právě více lidí má zájem o tu nemovitost, tak kancelář vám pošle na výběr z několika uh, nejlepších nájemníků, kterých si myslí, že budou nejlepší pro tu nemovitost, dají tam nějaké doporučení a vy si vybíráte. Takhle je ideální proces. Takhle jsem byl na to zvyklý a tady se tohle právě nestalo. Ale tím, že to bylo na doporučení mého kamaráda, tak prostě jsem to nějak přešel, což byla právě moje velká chyba. Tak. Nikdy se mi nestalo za celou dobu od roku 2011, že bych měl takového neplatiče, takže to byla pro mě úplně nová zkušenost. To se prostě stává. A kdybych tohle na začátku dodržel co těchhle těch pár bodů, o kterých jsem tady teďka mluvil, tak bychom nepřišli o nájem za 7 měsíců a další nezbytné výlohy. Víc jak polovina z těch 400 000 korun byla rekonstrukce, která neměla s tím neplatičem cokoliv spojeného. Šlo o upgrade domu, šlo o to, že ten dům si prostě zasloužil lepší prezentaci, aby přitah právě lepšího nájemníka. Což jsem úplně na začátku neudělal a možná to byla právě chyba a udělal jsem to až teď. Někdy si musíme projít věcmi, které, kterými si projít prostě nechceme, abychom se posunuli dále. Hold. Z knížek se člověk prostě všechno nenaučí. Neříkám si, co by kdyby kdysi před tím rokem, ne, neříkám si za tomu, že tenhle ten, za tomu, že tamhle ten, je to chyba někoho jiného, je to prostě. Je to prostě moje chyba. Jediný člověk, na koho můžu poukázat, je, když si stoupnu před a podívám se na toho, kdo stojí přede mnou. Tak to je, beru to, jak to je, nenadávám prostě. Možná bylo nutné, abych si něco takového sám vyzkoušel, protože těch zkušeností od lidí, s kterými jsem se bavil, bylo hodně, kteří mají takovouhle podobnou zkušenost, buď to z zahraničí nebo tady z České republiky prostě neplatičí byli, jsou a vždycky budou. A je prostě na nás, realitních investorech, abychom se tomu snažili co nejvíce vyhnout těmhle těm věcem. Co nejvíc eliminovat tyhle potíže. Člověk může ovlivnit mnoho věcí a nastavit je správně přímo od začátku. Mít nemovitost na pronájem je jako příběh, který si sám píšu a celá spolupráce se všemi odborníky, experty, včetně nájemníka, ti se spolu podílí právě na tom příběhu. Proto čím víc do hloubky v nemovitostech jdu, tím vidím více, více věcí, vidím čistěji, jasněji a proto ty nemovitosti mám rád, protože tohle jsou zkušenosti, které jsou prostě k nezaplacení. Nedosáhl bych skvělé rekonstrukce bez výborné spolupráce s mou pravou rukou, je to David, který žije v Liverpoolu, díky Davide, pokud koukáš na tohle video. A doporučení firmy, která se jmenuje FPS Jakub Builder, který působí zejména v Liverpoolu a který odvedl vlastně se svým týmem výbornou práci na rekonstrukci. Člověk není osamělý lovec, tohle z toho vyplývá, tohle mi z toho prostě vychází. Člověk je takový tvor, který se pohybuje neustále v tlupě a na kvalitě kontaktu závisí jeho budoucnost, jeho investice. Tak to prostě je kdybych se tady v této zkušenosti, kdybych ji neprošel, nespálil se tady, tak bych se nikdy sám sebe ani investory, s kterými spolupracuju, nikdy nemohl tak dobře připravit na to, jak eliminovat tyto problémy s nájemníkama. Takže beru si to k srdci, tak to prostě je. A pokud by vás zajímalo přesněji, o co, o co tady šlo, tak dávám odkaz pod toto video. 100% pasivní příjem neexistuje. Každý, pasivní příjem je aspoň částečně aktivní příjem. Mějte se fajn a přeju hodně štěstí v investování. Buďte bohatí, mějte reality, buďte bohatí díky realitám. Ahoj.